Kukleny jsou místní částí statutárního města Hradec Králové a podle historických pramenů vznikly už v době stavby hradecké pevnosti. Postupem let se z Kuklen stala samostatná městská část Hradce Králové. Kukleny mají svoji výraznou dominantu – barokní kostel svaté Anny s minorickým klášterem. První výrazný rozmach znamenají pro Kuklen léta poválečná, která znamenala velmi dobrou zaměstnanost v průmyslu kovodělném a kožedělném. Současná tvář této městské části Hradce Králové se doslova mění před očima. Tohle je například bývalá koželužna, která se v těchto dnech odstraňuje. Tato část Kuklen by měla být postupně revitalizována. I v této městské části Hradce Králové funguje komise místní samosprávy, která má do následujících měsíců řadu plánů. Kuklenami protéká Labský náhon a snahou a přáním komise místní samosprávy je výhledově například budování parku podél náhonu. Doufáme, že konečně se začnou budovat kuklenské parky, ty naše kuklenské Benátky, protože to byla dlouhodobě zanedbaná akce. Stavební povolení to mělo již mnoho let, ale peněz se nedostávalo. Já osobně doufám, že se dočkám i školní jídelny, byť ne v řádu měsíců. Komise místní samosprávy Kukleny je velmi aktivní i v pořádání nejrůznějších akcí. Například pro seniory připravila v měsíci únoru Komise místní samosprávy Kukleny prohlídku výstavy s názvem Četnické humoresky v Muzeu východních Čech v Hradci Králové. Častokrát se můžete setkat s tím, že legionáři měli určitou protekci. No, měli, ale symbolickou. Legionář mohl být o celé 4 cm nižší a také mohl mít o celé 2 zdravé zuby méně. A nejen výstava, ale i další kulturní akce mají už v Kuklenách naplánovány. Se seniory se scházíme víceméně pravidelně každý měsíc. Buď se sejdeme v Montasu, kuklenské sokolovně, na nějakém posezení, anebo pořádáme jednou za měsíc podobné akce. Dneska jdeme na komentovanou prohlídku četnických humoresek. Těch akcí se v Kuklenách rozjíždí víc. V plánu klubu seniorů máme třeba ještě, že bychom jeli do zoologický, do dvora. Akce připravují v Kuklenách pro všechny věkové kategorie. Tou další bude například v březnu dětský karneval a kuklenský ples. V létě se tady zase pořádá letní slavnost v prostorách kláštera, která se uskuteční i v letošním roce. Spolupracujeme úzce se školou, tak ve spolupráci se školou nejenom, že komise místní samosprávy odměňuje děti, které vycházejí ze školy, ale pořádá pan ředitel s naší podporou garden party. A neb máme vynikajícího pana školníka, který sehnal betlém, takže jsme udělali zpívání pod stromečkem. Společenský život je podle komise místní samosprávy velmi důležitý, protože stmeluje obyvatele dané místní části. Na akcích se obyvatelé nejen vzájemně zblíží, ale předávají si i aktuální informace o životě a dění v této části města.